Takže dobrý den, vítám vás na virtuální prohlídce v Galerii hlavního města Prahy na výstavě 400 ASA, prostě dokument. Moje jméno je Jan Mihaliček a jsem autorem jedné sedminy téhle výstavy. A mám tady vystavený soubor fotografií z osad z východního Slovenska. A možná je docela vhodný okamžik pro tuhle virtuální prohlídku, protože právě včera proběhl Mezinárodní den Romů, který bohužel prostě byl trošku bez šance na oslavy. Nicméně ta situace v dnešní době pro Romy v osadách je hodně komplikovaná, protože většinová společnost na ně přece jenom nahlíží jako na nějakou hrozbu. I když si myslím, že tohle je zrovna jako hloupost v dnešní době, ale bohužel prostě některý novináři anebo politici z toho chtějí vytěžit kapitál a prostě vypouštějí zprávy, že tam je nějaký riziko, ale je to nesmysl. Je svým způsobem problematický soužití těch hodně lidí na malém prostoru. A většinou, bohužel, prostě tady v těch osadách, kde já jsem fotil, tak byl problém i s vodou, takže hrozně těžko se dodržujou základní hygienické doporučení, které jsou v dnešní době. To jako mejt si ruce je problém třeba v Trebišově, odkud jsou tyhle ty fotografie, kde je víc jak 7 000 Romů na jednom místě s jednou studnou a bez kanalizace. Takže jako představa, že by si všichni zvládli umýt ruce, je opravdu jako utopická. A samozřejmě prostě dostupnost roušek a dostupnost dezinfekce je taky jako hrozně komplikovaná. I když mám zprávy, že samozřejmě Romové se taky zapojili do šití roušek a dodávali uvnitř své komunity roušky těm nejpotřebnějším, takže jako v podstatě jejich chování kopíruje chování většinové společnosti všude v Evropě a u nás v našich zemích, jak v Čechách, tak teda samozřejmě na Slovensku. Myslím si, že je taky důležitý si uvědomit, že kdo nesleduje to dění na Slovensku, tak nemá úplně přehled o tom, co se tam děje, ale tam vlastně v jeden okamžik minulý týden došlo ke zprávě, že by některé osady měly být uzavřený a měla by je hlídat armáda. A tady ta zpráva, která sama o sobě je neutrální, tak samozřejmě na jednu stranu směrem k většinové společnosti mohla působit jako poplašně, ale ona stejně tak působila dovnitř do těch romských komunit, protože samozřejmě Romové se vyděsili, že teda je někde obklíčejí tanky a přijdou vojáci se samopalama a budou jim bránit v životě, což je samozřejmě taky nesmysl. A vím, že teďko nový romský zmocněnec u slovenské vlády vlastně už minulý týden vyrážel do osad a vlastně předával tam tu zprávu, že vojáci jsou tam především v podobě vojenských doktorů, kteří jsou na boj s epidemiema připravený, vytvořejí se stany, odběrné místa, testovací a vlastně ta karanténa jakoby bude fungovat pouze v případě, že se potvrdí výskyt někde někoho nakaženého. Samozřejmě zase se vysílali poplašné zprávy, že přijíždějí Romové ve velkým z Velké Británie a samozřejmě zase už si to lidi pospojovali, že ve Velké Británii je velký výskyt koronaviru a okamžitě považovali každého, kdo se vrací z Velké Británie, za možný nebezpečí, za možného nakaženého, což samozřejmě pravda není. Takže vlastně tam dochází spíš k těm preventivním karanténám, které jsou stejné jako pro každého jiného
obyvatele, který se vrací z ciziny, to znamená, se tam dodržuje nějakých těch zhruba 14 dní karantény a sleduje se a pak se ten režim rozvolňuje. Takže já si myslím, že ta situace v osadách není jednoduchá, protože samozřejmě většinou jsou tam hodně chudí lidi a teď je to pro ně ještě náročnější, ale zase na druhou stranu prostě slovenská vláda se snaží, jako zajistili jim zásobování, aby se omezila nutnost pohybu, protože samozřejmě v těch osadách nejsou obchody. Musí pro nákupy vyrazit ven, takže bylo tam zásobování jídlem, nějakýma potřebama, zabezpečený právě pomocí armády a vlastně všechno to nějak jako docela dobře funguje. A musím říct, že vlastně velkou radost právě mě udělala včera u příležitosti toho Mezinárodního dne Romů slovenská prezidentka paní Čaputová, která měla krásný projev, který opravdu prostě vyzýval k nějaký pospolitosti, k snaze jako řešit ty problémy a dal těm Romům jasný signál, že nejsou sami, že se na ně nezapomíná a že vlastně jsou plnohodnotnou součástí slovenské společnosti. Možná mi trošku chybí tohle u nás, ale na druhou stranu jsem rád, že žádný projev od našeho prezidenta nezazněl, protože když si vzpomenu na jeho výzvy k fackování, tak to je opravdu nesmysl a je lepší, že mlčí. Takže doufám, že vlastně ta situace se nějak jako zlepší a že brzo budu moct vyrazit, pokračovat ve fotografování právě na východním Slovensku, protože bohužel teď to cestování je omezené, takže můžu sledovat jenom na dálku. Děkuju.